Konečně přišlo to všemi očekávané léto. A my se vůbec nedivíme, že lidé vyhledávají plovárny, jako je tato. Slunce, pohoda, opalování a v neposlední řadě občerstvení. Dobrý den! Jde dneska lehýt, že? A nejedem si, dej si já jedno ledové pivo, nebo zdechnu z toho vedra. To si dám to studené pivo. Já bych si dal jedno strašně studené pivo nebo chcipnu vedrem. Sebou. Ale vedro, to si nedá vydržet. Girl, I wanna hear you sing. I wanna have sex on the beach. Come on, move your body. Sex on the beach. I wanna have sex. Zás pěkně jsem si chtěl zeptat, zaplatím si jednu tu plovárnu a nemáte tam volné aspoň jedno lehátko? A jedno tam ještě bude volný. Jo, tak já bych si to jedno lehátko ještě vzal, jo? Dobře. Se tam nemusel válet někde mezi mravencema. Pane vedoucí, já si to dopiju venku, nemáte nějaký opalovací krém? Máme tady indulonu. Jo, díky. Tak já jdu ven, já to potom cvaknu, jo? Jo, jo. Ježišmarja. Hej. She comes straight from Sweden. I give a cool To je krása. Jaro, je to nádhera. come, baby, come. No, you can't go wrong. Do the one thing, take a little swim. Girl, I'm gonna make you sing. Sa trochu natřu, se spálil. A jo, to je ono. A jo, jak to pálí. A tak půl hoďky na jedné straně, půl hoďky na druhé. There's a party. Sex on the beach. Come on, there's a party tonight. Dig out them, dig